celkový parametry soupravy jsou 200 tun, 50 metrů, šířka je 6,02 metru a výška 7 metrů. Co všechno bylo zapotřebí udělat, jako myslím podél cest a přípravy na autě, abyste nic nepoškodili a upravili? Tak samozřejmě příprava takovéto přepravy je velmi složitý proces, začíná všemi povoleními, průzkumem trasy a odstraňováním všech překážek, které jsou na trase. Jsou to kruhové objezdy, mýtní brány, podjezdy a další věci. Slyšel jsem, že mýtní brány budete muset zvedat, můžete mi to nějak přiblížit? Tak to... Mýtnou bránu zvedat nebudeme, budeme vlastně ji podtahovat, protože odsud z Hradce se vydáme po trase na Čelákovice a Starou Boleslav, kde budeme najíždět zhruba na 1 kilometr na rychlostní komunikaci R10 a tam nádoba půjde zpátky na zem složit na speciální zařízení a pomocí tohoto zařízení budeme podtahovat nádobu pod mýtnou branou a lávkou přes rychlostní komunikaci.